V Libochovanech mají od minulého víkendu čerstvě zrekonstruovanou a nově požehnanou sochu svaté Panny Marie v Naději. Zrekonstruovat sochu, která byla původně v 90. letech nalezena v kopřivách místní farské zahrady, se Libochovanští rozhodli v minulém roce. Protože se chystáme na ten velkolepý projekt s kanalizací, tak jsme se rozhodli a společně usnesli, že než budeme investovat velké peníze do kanalizace a do čističky, tak by bylo záhodno se věnovat ještě soše svaté Marie. Jsme rádi, že se to povedlo, že jsme získali od Ústeckého kraje finanční přispění a že svatá Marie v Naději stojí a líbí se nám. Rekonstrukce sochy se ujal akademický sochař Libor Pisklák, který ji dokonce vrátil původní kolorovanou podobu. Přestože v novodobé historii už jednou libochovanská Panna Marie zrestaurována byla, objevily se výraznější závady, které by mohly způsobit její poškození. Hlavní nebezpečí hrozilo v tom, že v té sokové části byla hluboká prasklina, de facto ten blok byl roztrhnutý od kordujícího čepu, původního barokního, takže to byl jeden z hlavních důvodů, proč se ta celá vlastně skulptura musela rozebrat a odvízt do ateliéru a provádět ty práce v ateliéru. No a pak samozřejmě byly zajímavé právě ty vztahy jakoby barevné a toto barevné řešení. Když se udělaly stratigrafické analýzy těch dochovaných barevných vrstev, tak se vlastně zjistilo, že je možné vycházet a potvrdit si tu barevnou koncepci původní barokní. Jo, takže to, co vlastně dneska vidíme, je kompoziční varianta barevná, která se ikonograficky vztahuje právě k Panně Marii. Dělalo se na tom přes zimu, protože se de facto vyměnila i hlava. Ta hlava původní, která tam byla, se nedochovala barokní. Počátkem 90. let se dělala rekonstrukce, která ale zase z dnešního pohledu, hlavně pro památkaře, nebyla vhodná, neodpovídala vlastně ikonograficky té kompozici, i velikostně se nehodila k té figuře, takže jsme tu hlavu z těch 90. let sundali vlastně a domodelovala se hlava nová v líně, která se pak zaformovala a vydusala do umělého kamene. Takže ta hlava, která tam je teď, vlastně tak víc ikonograficky odpovídá paní Marii Neposkvrněné. Za Ústecký kraj, který na obnovu památky přispěl, se slavnostního odhalení zúčastnil hejtman Oldřich Bubeníček. Panence Marii pak také požehnal biskup litoměřický monsignor Jan Baxant, který tak zároveň dodržel slib, že Libochovany navštíví, protože se nemohl zúčastnit oslav 800. výročí založení obce. Posiluj všechny, kdo budou uctívat tuto sochu a s důvěrou vzhlížejí k Panně Marii a učí se od ní, neboť ona září všemu vyvolenému lidu jako vzor ctností. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Obec Libochovany teď čeká ještě rekonstrukce dětských hřišť, výměna oken v jednom z obecních domů a pak už se pustí do svého stěžejního projektu stavby kanalizace.